Dobrý den, jmenuji se David Vašíček a jsem z realitní společnosti Alvareal. Nacházíme se právě teď v Pavlově a majitelé se rozhodli prodat tento apartmánový byt. Mušov jako takový je tato oblast je vyhlášená právě pro svoje sportovní aktivity, případně dívčí hrad, je tady dalších spoustu jiných možností, takže vy můžete využít tento byt jako pronájmu, případně můžete tady bydlet. Pojďte se podívat, jak vypadá. Pojďme na to. Výhoda tohoto apartmánu je, že nemá žádné schody, je tady všechno rovné, takže bezbariérové řešení. Koupelna, sprchový kout, je dostatečně velký i pro velký lidi. Děkuji, že jste zhlédli tu prohlídku až sem. A na závěr bych chtěl říct si, pokud budete chtít podívat se do toho apartmánu, zavolejte, případně napište, rád vám je ukážu. Naschledanou. Prodej nemovitosti s Davidem Vašíčkem je prostě pohádka.